ty jedničko, vidíš? Co tam to právě skáčeš dolů, že? No, hlavně do té tmy, víš, co to taky nelíbí. A na tom už se nic nedělá, ne? Ne, akorát zbouráme. Takže okter, bílá a černá. Tak to máme okolí. Na boxu tam. Černá. Tady tam, jo? Jo. To jsme zvláštní stejně. Tady hodně živá a prostě taková, že je hlavně i to tempo, že vím, co tam bude, tak to je taky... A poslední skok. Čas 2 minuty 22 bez trestu.